Tohle je Samsung Odyssey G9. Pravděpodobně ten největší, nejzakřivenější a vůbec nejneobvyklejší monitor, jaký jsme mohli doposud testovat. A není to pouze nezvyklý poměr stran či rozlišení, které je doslova šokující. Když se totiž na monitor podíváte pozorněji, tak začnete objevovat celou řadu funkčních detailů, které dávají jasně tušit, že máte tu čest s něčím, co chce uspokojit všechny vaše hráčské touhy. Zatímco běžné monitory jsou celkem nudnými kusy hardwareu, tak Samsung Odyssey G9 vypadá jako něco, co ještě před chvílí muselo sloužit jako vybavení vesmírné lodi. Především zadní strana působí vážně futuristicky. Výrobce si tady navíc vyhrál s efektním osvětlením, které prozaicky nazývá Infinity Core Lightning. A nutno dodat, že po vizuální stránce vypadá zadní strana neskutečně sexy. Pokud by vám navíc neseděla výchozí modrá barva, tak můžete odstín změnit a klidně i vybrat jeden z 5 barevných režimů. Pochválit musíme i chytře navržené vedení kabelů, které prochází pod plastovými výlisky. Zadní strana tak působí maximálně čistým a uhlazeným dojmem. Další fajn vychytávkou je integrovaný držák, na který si můžete povisit sluchátka, když je zrovna nepotřebujete. S designem monitoru přímo souvisí i samotný panel s úhlopříčkou 49 palců a exotickým poměrem stran 32:9. Netradiční je také rozlišení, které činí 5120x1440 pixelů. To, co vás ovšem na první pohled uzemní, je poloměr zakřivení, který údajně odpovídá tvaru lidského oka. Z dalších parametrů si zaslouží zmínit milisekundová odezva, podpora G-Sync i FreeSync a 240 Hz obnovovací frekvence. No a jestli vás tyhle parametry neposadily na zadek, tak Odyssey G9 má v rukávu ještě pár dalších trumfů. Mezi ty patří certifikovaný standard display HDR 1000 a technologie podsvícení QLED, kterou Samsung používá u svých televizorů. Výsledkem je naprosto špičkový jas i kontrast. Z hlediska zobrazovacích vlastností se zkrátka jedná o to nejlepší, co můžete v dnešní době od herního monitoru dostat. A jak celá tahle paráda vlastně funguje v praxi? V prvé řadě je nutné vlastně dostatečně výkonnou sestavu, která utáhne rozlišení panelu. Pak je důležité si uvědomit, že Odyssey G9 je sakra mace, který zabere hodně místa. A když říkáme hodně, myslíme tím fakt, že budete potřebovat se sakra velký stůl. Za snesitelné minimum doporučujeme hloubku desky alespoň 70, či ještě lépe 80 cm. Uživatelský zážitek při hraní je něco, co se jen velmi těžko popisuje. Masivní úhlopříčka a zakřivení panelu vás doslova pohltí a vy tak máte daleko silnější prožitek z akce. Obraz totiž zasahuje i do periferních oblastí vidění, což navozuje podobný dojem, jaký má člověk při hraní ve virtuální realitě. Samsung Odyssey G9 ovšem najde využití i mimo herní seance. Monitor má totiž rozměry jako 27 palcové panely, takže výsledná plocha doslova vybízí k multitaskingu s mnoha otevřenými aplikacemi. Monitor nestrácí svou důstojnost ani z hlediska konektivity. Konektorovou výbavu tvoří dvojice HDMIček, 3,5 jack, dva DisplayPorty a stejný počet USB 3.0. Překvapivě tu chybí rozhraní USB-C, což je určitě škoda, ale na druhou stranu to ani ničemu zásadně nevadí. Na trhu sice najdete několik podobně nudlovitých monitorů, nicméně žádný z nich nevypadá tak high-tech jako Samsung Odyssey G9. Tohle je totiž naprostá lahůdka, která se vás snaží rozmazlovat od začátku do konce. Hraní na tomto monitoru je natolik unikátním zážitkem, že ho lze jen těžko s něčím srovnávat. Samostatnou kapitolou jsou zobrazovací vlastnosti, kterými Samsung jasně demonstruje, že patří mezi výrobce těch nejlepších displejů na světě. A ve finále přitom nejde jen o herní monitor. Na své si totiž přijdou také pracanti, kteří neustále trpí akutním nedostatkem plochy a nechtějí se spokojit s řešením v podobě dvou obrazovek. Pokud se chceš o tomhle netradičním kousku z dílny Samsungu dozvědět více informací, včetně ceny a kompletních specifikací, nezapomeň se mrknout na odkaz pod videem.